Čau, já jsem David Hošek, budu zápasit na OKTAGONu 7, teďka půjdeme tamhle na focení, kousíček tady za budovou, vyfotíme jakoby oblečení pro moje známí, pro moje kamarády, který mají značku Radical Wear, a pak se přesuneme do tělocvičny na trénink MMA. Čau. Přijel z Ameriky. Tak co? Tohle je kdo, prosím tě? Díky Tome, díky za radu s tou kasou. A ten řepka, jo, pojď. A pak hej, jdi s tou kamerou. Čo kameruješ, ty buzerán? To bolí, to prebolí. To rychle schovává, jo, ale... Dobrý, je v tom, že když máš zimní ponožky, jo, který jsou ti někam pokotník, tak ono to vypadá blbě. Takže si jenom ohrneš dolů a ten spodek si takhle narveš do té boty. A pak máš normálně, můžeš používat ponožky jak v létě, tak v zimě. Bombová věc, taková pražská vychytávka. Kdybyste náhodou na Slovensku nevěděli, tak to je moc dobrý, jo. Ale pozor, máme to už patentovaný my, takže vůbec jako nerozjíždějte nějaký jako vaše fréřinky, jste to vymysleli vy, protože to tady z téhle hlavy to šlo. Budeme fotit na parkovišti dneska? Ne, půjdeme buď sem do Parčíku, nebo tamhle dál. Tam je taková budova hezká, polo rozpadla trochu, ale vypadá to pěkně. A čekáme tady na kluky, na fotografy. Za chvíli by tady měli být, no. Čekáme na kluky. Vodička, čus. Trochu jim to trvá. Tak snad tady budou. Co říkali? Že už jedou. Hele, to máme to focení. Vymrdáme se na ten trénink, pak. Vodička, někam na studio. Víš, jakoby těch tréninků je hodně, máš před zápasem. Hey, nejseš unavený, víš. Jakoby. Šel bych někam na sluníčko, tady jako stín, to je jako pohodička, ale chytnu trošku barvu, víš, jak jsem tu furt bílej. To teďka jdeme fotit tady k téhletý budově. Ta za druhý světový války sloužila ta budova jako nemocnice pro vojáky. Takže jakoby nějaková polorozpadla, jak jsem říkal, ale zajímavý fotky u toho, no. No kde seš? Už na tebe čekáme 4 minuty, ty magore! Čau. Čau, Pešáku. Čau, dáme, čau. To je konkurence, OKTAGON. Ne. Udáme kapučinu. Kdy bude ten Prague Pride, tak hodně dáme promotrika, ne, kluci? Koukejte na sebe, jo? Už hezky, máš svaly. Je fakt vedro. Nemám. Péřový bundy, prosím vás, kluci. Péřovky budeme fotit, jo? Sorry, Davide, no, fotíme zimní kolekci, no, neuděláš nic, no. Jaký bylo focení? Jo, dobrý, ale zrovna ve chvíli, kdy svítilo to sluníčko, tak šílený vedro. Ale dobrý, jako, jo. Dá se to. Máme dofoceno a jdeme na trénink MMA do tělocvičny. No, jdeme na trénink, jdem trénovat, jo. Vždycky na ty štvanice, jo, neřešte to. On teda, Ondra Novotný to nemá moc rád, ale my vás tam nějak protáhneme na černo. Takže teďka hodinu a půl tréninku, nejspíš ground and pound. Tak uvidíme, jak na tom budu, jak se budu cítit. To je to trénink do příjemna, potom na tom focení. Trénink do příjemna. Do příjemna trénink bude teďka, no. Je, nejvyská. Ty tady sedíš jak tohle. Já jsem odrovnaný. Ty už jsi byl na tréninku? Těch 15 tréninků. Ne, no byl, no. Neskoušel. Tak? Furt trénuju. Když to v tom podolí teda závol, víš, opalovat se na to. Jo, takhle, jsem vyšáhý. Máme ještě čas, ne, trénink? 50, 10 minut. Tak to máme ještě půl hodiny. Ale to je čas. Tak se jdeme převlít, za chvíli nám začíná ten trénink. Já ten jenom vrátím Richardovi asi trenky, které jsou jeho. Co to je? Jo, jsou MK, jsou moje, no. To je menší, jestli nikdo nemá. Sorry. Uděláme dvě ty. Jak jde zatím? Jo, dobrý, teďka jdeme na grappling. Ne, hlavně se
Asi David Hošek, nazová rukavice. Tady máme novou naší uklízecí posilu. Tady na Ondruše, ahoj, který je tady zaměstnán jako místní uklízeč. Momentálně se podívejte, jakou technikou uklízí tuto podlahu. Jo. Objíždí to pruhem. Dost to připomíná často rolbaře na hokej. Ty taky jezdí takhle, to má speciální grip. Akorát nám teď trošku narušuje trénink svým momentálním a bohužel někdo asi přišel o své boty. A vidíte, jak projíždí kolem, jak si mírně sužuje ten vytírací přístroj, aby se všude vešel. Jo? Petr v tom má opravdu jakoby už dlouholetou praxi a jsme strašně rádi, že ho tady máme. Já ho mám pustit, já boxu, takže já si s ním hraju, já nyní sukám, rozhazuju si ho tak jako naznačím záběr, jo? Zase naznačím, bum, hop, až si ho zaberu, jo? Jenom do zabrání. Můžu tenhle ten, můžu dát hop, single. Na sparingy? Ne, sparingy ne, jenom nácviky, v klidu u stěny, v malých rukavičkách. Zatím nácvik jenom, ještě bomby nejsou. Aha, stačí. Tak, odskočím, zase. Můžeš se na wrestling teďkon? A jo, ale moje hlavní parketa je box. Už se zjistím víc na ten box, jakoby. Aha, aha, aha. Jednou zadržím a druhá může být takový špinavý box dálo. Evo, to je ono. Pojď a nabrat, jo, když tak se stavíš, všechno tam. Vítkovi skládat. A vítání lov. Brada do ní, brada do ní dál. Brada do ní. A roztahu to, ano. Tak, ano, hezky. Pěkně, pěkně. A biješ, jo? A biješ tady. A biješ. Tak. Dobrý, no. Druhé. Vlastně já jsem přestal. Dva pro kameru. Jede, pokračuje. Zám, nedám. Já přistávám, ale... Jedem, no, určitě tvrdý chlapík, který má velkou sílu, bude silnej na zemi, bude mít i takovej netechnický granát, si myslím. Co jsme ho sledovali, tak zápasil s Kotalíkem. Zas na druhou stranu určitě tvrdý bude, protože třeba s Kotalíkem, který nenavážel, tak do zápasu šel. Takže určitě bude hodně bojovný. No a David to bude mít určitě hodně těžký, protože sice jenom i když má bolo bilanci 6-6, tak furt to je 12 zápasů v MMA. David má jenom jeden, i když má teda hodně zápasů v boxu. Tak ale myslím si, že tenhle zápas bude vyrovnaný a David bude teď šanci předvíst, jak na tom doopravdy v MMA je, protože z prvního zápasu člověk stejně nikdy nic nevyčte. A teď je to pro něj adekvátní soupeř, který ukáže Davidovi kvality. Hoču do píči! Kusek klasek a dělej! Jak mu to šlo dneska? Takový unavený, co? Není, jde to. Jsme připravený, budem připravený a samozřejmě chybičky ještě jsou, ale to je zkušenostma. Děkuju. Takže mám po tréninku MMA, byla to makačka, ale dobrý, zvládcem to je hlavní. Teďka půjdu domů, najím se, pak pohoda, klídek, prostě chill. Zítra další trénink, ne? A zítra samozřejmě sparring, poslední sparring před zápasem. Co tvůj soupeř na oktagonu, co si o něm myslíš? No, myslím, že na zemi je dobrý. To vím, tam mu to jde a nemyslím si, že v postoji by byl tak jako kvalitní jak já. Samozřejmě ho nebudu podceňovat, jakoby budu si hlídat i postoj. Každopádně jeho určitě jakoby silná stránka je ta zem. Tak uvidíme se na oktagonu 28. července.